Česká Science Centra, tím i Techmania Science Center, vznikly přenosem dobré praxe ze zahraničí. Tato centra, zejména ve vyspělém světě, fungují desítky let. Zeptali jsme se osobností Plzeňského kraje, co pro ně představuje Science Center, které znají, tedy Techmania Science Center. Za fakultu elektrotechnickou v Techmanii a v Science Centrech vidím významný přínos popularizaci vědy, výzkumu a výsledků techniky u mladé generace. A myslím, že spolupráce mezi Science Centry a univerzitou se v oblasti technických věd vyloženě nabízí, protože potenciál na univerzitě je v oblastech nových technologií a zpřístupnění právě nějakou hravou formou a zábavnou formou té mladé generaci, kdy nemají možnost se k tomu dostat jiným způsobem a finanční prostředky školy, základní školy, nemají většinou k dispozici na to, aby mohli sledovat současné trendy moderní techniky.